Takže dobrý den, tady je autobus 3714 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahráme zase hru o psíbe, jako vždycky. Máme tady Vohůla, neboli Van Hůla, mu říkám Vohůl. SPZ-ku nebylo registration, jsem se nějak to neregistroval, ale máme na mé pražský repaint. Trošku vám dáme přičinila zadek. A co bych chtěl říct ještě, že si pojedeme linku 58 z Gotslavy. Teď nevím, kam to jezdí. Myslím, že nás No, nechám se překvapit, teď mi to vypadlo. Tak, každopádně si otevřem dveře a bysme mohli nastoupit. A to otevíře. A dobrý den. Když nastoupíme. No. Jo, to je kolík. To je dobře. To je dobře. Ještě teda se podívám na to, na paměť, jakou máme, aby se nám to nebylo při videu. Takže máme kolik? Máme 100 giga volných. Tak, to je dobře. Tak, asi to můžeme ukloktat. Myslím, že takhle bude zvuk dobrý. Nahodíme si počítač. Ok. Akorát mi vynechává myš, ta potvora. Že když tak se mluvám, kde tam byly slyšet nějaký zvuky, jak se potom. Takže zjedeme ta 58. Jo, tak jdeme na stočnu s Čečenskou. Tak jdeme z Gotslavy. Jdeme za nějakých těch 14 minutek. A jdeme ta linku 58. Ok. Nastočnu. Dáme si pohled tady, aby jsme viděli ohazování panelů. Tak. Se vám to ohodí. Tak, stočná Štětinská. Dobře teda. Já si rozsvítím světla. Blinkery nám fungujou. To je dobře, takže to můžeme zavřít. Asi bych tady nestál a pomalu se přesunul na Gotslav, na nástupiště. Samozřejmě máme Van Hůla dlouhýho, jsem vám ho sliboval. Takže, prostě dlouhýho. Stupka je tady, jestli se napletu. Teď nevím, kam máme zastavit, ale prdelku máme ještě vedle. Tak, postavíme tady. Těch 13 minut, tak to je 28, nemohlo stačit. A koukám, že on nikdo tady nechce zatím nastoupit. Každopádně otevřu přední dveře. A počkáme se asi na ně. Nikoho tu nemáme zatím teda. Což je docela škoda. Ale myslím si, že nikdo se najde na příštích zastávkách. Tak. A to asi teda to. Ještě tam máme těch nějakých těch 30 sekund. Tak, můžeme to tady asi zavřít. A můžeme vyrazit. Jo, tak, v pořádku. Linka doleva. Si máme pohled. Projedeme tady vlastně tu pěknou protáčecí plochu. No, prostě tu. Tady otočnou plošinu. Tak, stočno, to je tady doprava. Vlastně tady tu linku 58 už jsme si jednou projížděli. Akorát nevím teda, proč jsem nepřepl ten počítač. Trošku se tam s náma hází s prdelkou. Ale pořád nám tam svítí Gotslav, tak to by jako nešlo. To musíme přehodit, takže Lesa 8, druhá stočnost Štětínská, ne? Je to ta Gotslav, máme nad Voltra. Ona tam bude až za 2 minutky. Tak, potvrdíme tady ten počítač znovu. No, šup, dělej. Bude zase, jak se na té zastavce nad Voltra, mohlo, jestli nám vůbec funguje hlášení.
Vypadá to teda, že ani ne. Vyhlášení nám nejde. Nevím proč. Not order. No. Každopádně nevadí. Váko. Dáme péčko. Pauzu. Se podívám. Jestli to vůbec do Bohula můžu dát to hlášení. Musí dva. Takže auta. Máme tady Bohula teda. Co? Na. Že do Bohula to nejde. Takže... tady ještě tím. Je tady. Tak doufám, že se nám to třeba nám to začne hlásit. Vidíme. Dopadně jako to je para vnitř. Já teda dám lehký osvětlení. Sedmičku, ten jeden bok. Osmičku zatím nemusíme dávat. Jedeme na 3 hodiny odpoledne, takže si myslím, že to je hodně v pohodě. Tak. Blížíme se zase k nějakému přelbu, ještě s tím už to nejde. Ale mrzí mě, že tu nezdějí tramvaje nebo vlaky. Co je škoda. Tak. Blížíme tady a... jdeme zastavovat. Ukam, že nám to docela pěkně zastavuje rychle. Do toho kopečka. Zadní dveře, vlastně ty druhý už by se mohly zavřít. Jsme se nám zaklepnou. Tak, v pořádku. Mám zasle. A kolik mám vůbec venku stupňů? Máme tam nějaký, myslím, že 21 jsem ustavoval. Že si klidně ty přední dveře můžeme nechat otevřen. Nebo klidně i ty druhý. Ať na tom. Dáme celý vzduchu. Já teda když tak můžu i otevřít okno na vlze. Jak to chceme? Takhle, třeba. Mám okno otevřené. Tak, to asi zavřem. A můžeme vyrazit. A pojď. Tak, v pořádku. Mám to nechtěla zabouchnout ty za ní. Nevadí. Tak, příští zastávka. Mám na mysli tam automatik a Volkswagen. Možná bych věděl, v čem je problém. Tak. Přejezuje se. Nepřejezuje se to samo. Tak. Vedle ben ten. No. Každopádně až na kostčelný zastavíme, tak jestli tam budeme mít nějaký čas, tak se podívám. Že je možný, že u tohohle autobusu mám vyplý automatický hlášení a úplně hlášení. Jižní zastávka je kostčelná. Sám to přehodil. Na kostčelnu. Doufám, že to je vidět. A počku, jsme se moc rozjeli. Tak zase uberem. Ty nepřijít nám kopec. A tady paní vypadá, že bude nastupovat. Ano, bude nám nastupovat. Dobrý den. Už jsem na vás natěšený. Tak. Dobrý den. Halo. Halo, halo. Tak. Fems. Automatik. Co je to? Tak zkusíme. Dobrovský, to z Česku. Co je aktiv? No. Necháme to být. Snažil jsem se. A narazím dělat. Když budeme jako z Černý. Tak. Zavřem a vyrazíme na další stanici. A příště je Dobrovky. A my se tady dáváme doleva.
Počkám tam přivez úpí. Pojďme zvuká, teda jsem ještě tady těm. Bohulám ne, jo. Takže nevím, jak vypadá v reálu. Ale nevadí. Vypadá docela pěkně. Škoda teda, že to je Euro 5, že to nemá ten nejnovější motor Euro 6. No to ale taky nevadí. Až tak teda. Tak, a ten kopec docela jako zdolává dobře. Já jsem to jel, jeli jsme s manem, jestli se nepletu. A vím, že jsme se do tohohle kopce strašně šourali. Bá jako hrozně. Takže vlastně to je teda něco, to je ten autobus. Tak já na tom navrvky, když tam vyhodně, tak já to asi pojedu. Protože budu rád, dokud necháme tu 40 do tohohle kopce. Že budu jako tady toho ďábla rozjet. Nebo nějakého stoupání 10%, to je docela hrozně. Tak. Bohu, co to tam bylo? Tak, kostřil na zblink. To je na žlodání, takže tam vypadá, že tam nikdo je dokonce. A tam nikdo taky není, ale jelikož máme nějakých pár sekund, tak nezastavujeme. Jdeme tam na stolcen. Myslím, že by taky za chvilku. Takže máme nějakých těch pár sekund, ani ne minutu, bychom byli na stolci. Oh, musíme opatrně, protože je tady docela drsná ta křižovatka. Pá v pohodě a tady. No. To mi teda pomohl s Van Hoolem. Musíme trošku jít oproti směru, ať nám to ta naše petelka vytočí. Tak, a zastavíme. To jdem tady ty přední. Tak, a nikdo tady není pořád. Je zastávka báječná. To rozjedem. No tu báječnu. To docela i těším. Když to je báječný, tak kdo by se netěšil. Takže můžeme jít. Tady zase se dáváme. Akorát jsme na hlavu, takže tady by tam měl být problém. Ten přijde nějaký brávorák zleva. No. Docela štěstí. A je to taková pěkně dlouhá ulice, ta báčem, kde jsou takový fabriky, Tesco, myslím, tady je, a kojí. Takže to je docela dobrá ulice. Tak si trošku koukám na ty pohledy. A bylo teda, jste viděli v některých videách, já trošku kličku, že já nesnáším ty stromy, kde vám nepoškrábali to. Vlastně střechu a nic takovýhle. Takže máme báču, příští je jaká, musím mě přehodit. Tak, příští je fabrika domů, tam bychom měli být za chvilku. No tady ten strom teda vážně nechápu. To teda fakt jsem nepochopil, tu je to vůbec nejde vůbec. Tak, fabrika domů. Mám už takový to spožděníčko lehký, takže to tady projíždíme, tak tu nikdo není. Tak, příští je, ale to moc nepoznám, která je příští, to vadí. Příští je ta da Zagorského. No, koukám docela, že těch 20 FPS to je docela dobrý, že se nám to neseká. Že to bude lepší, než to, že to tady je lepší, než to vydal se sítěčkem, když jsme jeli v tom magnetu X10. Že tam myslím, že se nám to trošku sekalo. No, přijeli to na křižovatku. My se tu dáváme doleva. A koukám, že máme dát přednost. To je jasný, na křižovatku. A tak teda můžeme jet. Tady máme takový užší silnice. V tom štítku, že to musíme trošku i brzdit. Pak máme tady, máme nějaký obchodák, máme to zaparkovaný, všecko. Zákaz předjíždění. No, moc to nechápu, když tady máte předušovanou čáru, ale samozřejmě předpisy jsou předpisy. Tak. Už k nám to klouže, to prdel. Tak. Dobrý den.
a vyrazíme. Doufám, že tam žádné auto tam není. Tak. Nechám ten blinker ještě chvilku zapnuté, protože ta prdelka, než se to vykroutí, tak je to docela hruza. Tak, další zastávku, kolonisto. Přechod. Je to tady docela na týhle, jakoby, na týhle ulice, jedu docela rychle. A to, že tady, že máte skoro na každém kroku přechody, tak já to docela porušuju tady. Tady pěkně projíždím. Než tou rychlostí, která by to asi ta zpravdu měla být. Ale neviděl jsem tady žádnou dopravní značku. Takže nevím. Tak, ale myslím si, že vidím další zastávku. Nebude za chvilku. Jo, přechod tady. To musíme trošku teda zpomalit. Tak nikoho neseberem. Ale koukám, že ty auta tady jezdí taky docela jako blázně. Jedeme tady. Docela pěkný dlouhý nástupiště. Tak. Stojíme ještě prdkou to na křižovatce. Můžete jít tady. On jsem to říkal. Nikoho tam nemáme, nemáme. Jdem zahnout. Tak. Ale zase trošku rozjedem, protože koukám, že tady ty auta jezdí jako blázni. Tak, ještě přepnu zastávku a můžeme se teda rozjet. Nehringa pomník, tak to je vlastně další zastávka. Bude next stop. Samozřejmě v češtině to nemám, tamhle to písmo. Neříkám, že to je docela zbytečný. Já to poznám v angličtině, se to dá v pohodě pomník přečíst. Ale to záleží na vás. Tak, máme zase už nové do takový tý obedlenější části, to trošku zpomalíme. Já si myslím, že kdybych kluce brzdil, je třeba v té štěcíce, že bych se jenom na tom přechodu nikoho přál. Máme tady ten kolos, musí ta zadní pneumatika zabírat nejvíc. A ta, která je vlastně hned za mnou, ta druhá, ta zabírá jakoby jedna z nejmí, že kdy ta první to vlastně šla na 100% brzdila, tak bychom se sešrotovali ten autobus do sebe. Takže to nesmí být. A nevím teď, jestli tam ta prdelka ještě je. Vypadá to, že tam ještě je. A takhle to vypadá, že? Počkáme, jestli tam tam někdo stoupí. On trošku... Trošku jsem to zasekli dveře. On tak to pochopil. Co vám to stalo s dveřmi? Trošku v protisměru, ať se vám prdelka vykloubí. Dobrý. A jedeme dál, takže příští stavka pokojů, takže to přehodíme, ať nám to tady svítí. Nachte háčtelý pokojů. On se mě vlastně dal pěrky. Posadadlo. Používám především tu vlevo vlastně. Tak. Tak to tady vidíme. To je docela, podle mě jsou divný ty červené zastávky. Když se moc penipě. Takový moc to pálí do obliče. Ale... No. No, říkám, pálí do obliče. Tak. Můžeme jak teda. No docela mě baví jakoby zavírat ty dveře, až když se trošku rozjedete. A zase nesmíte mít tady nikoho ve dveřích. To je zase blbý. A vlastně teď jsem si ani kasu, jak můžete vidět. Jsem si kasu ani ne to. Neotevíral, protože jsem si říkal, že najedeme kasičky ve spoji. Takže jsem ji nechal zakvitovat. To se nahoru nepoškrábala, nebo něco takového. Teda příští máme bogumínskou na žaldani. A to bych viděl, že asi pokud tam nikdo nebude a nikdo bude chtít vystoupit, bychom to projeli. Že máme to jen tak tak. Už nám to tam chce skočit, podle mě spouštění. Tak. Přibrzdíme. Přibrzdíme. Nikoho tu nevidíme, že to projedem. A jedeme na další. Přesuneme se zastávku. A i vlevo koukám nějaký osady. Je tady vpravo.
docela pěkný tady ty chatové oblasti. Dokonce máme nějakýho teráka. Tak, příště ogrody Prisiat. A na téhle zastávce chce někdo vystupovat. Už to trošku začnám brzdit, aby jsme to nepřepálili. Nevím tady, proč je tady ten přechod, je neznáma. Jsem to trošku nepochopil. Tak. Otevřu ta dveře, dáme poptávku. Zase se mi zavřou. Tak. A další, prosím. Jen vystoupila, nenastoupila. To taky docela nechápu proč. Ale to už je její volba. Dneska chce schválně zdržovat spoj. Již nejdem pozdě, ale jako nemuseli jsme zde vůbec nastavovat. Mohli jsme mít trošku dlouhější přestávečku. No, a vlastně na ní. Tak, nemám nic. Ale pumpa. Stačí a paliv, nebo jak se to říká. Tak, já jsem to trošku, máme jedna pás. Já jsem to tady trošku překlo, jak jsem načítal tady ty objekty v tom hlavním Štětíně. Takový v centru Štětína. Tak. Trošku musím už pomalovat. A do houži nevědeme, jak mám více. Tak. Myslím, že jsme v houži a nemusím se zastavovat. Že to je semafor. O, pak je za nás, tak to je docela rychlý. A my pojedeme tady rovně. A příště Jana z Černolasu. To jsem zapomněl to. To přepneme. Jana z Černolasu, aby nám svítil tady ten. A pak uvám, že paníka už se rozmyslela, že bude konečně vystupovat. Trošku zpomalíme. Já jsem to tady z toho kopce vzal docela rychle. Pak. Hodně rychle. Máme střel na vás. Dáme poptávku. A nebo... Dáme to poptávku. No, ještě že jsem dal poptávku. Že koukám, že chce vlastně víc lidí to vystupovat. Když tak ty dveře, ty první nebo ty druhý. A jak se to vidět, se zavře rychle, protože jsem tak máčko já a jdu u sebe v kabině, ale tam na ty další jsem se nemohli čekat. A koukám, že vám ta prdel lítá z té zastávky, jak se jí chce. To je docela dobrý. A příště táta, komuny parísky? Tak, super. Mám to přepo. Šmara, co to je? Za semafor. Z dálky vypadá. Tak něco. No. Takhle. Oh, může to vyrazit. Děkuji za zelenou, pana semafora. To se docela hodí. No. Co pěkně rychle jsme to projeli. Co na tom bude s ním dokladem. Já se dám, abych takhle, když bych dal to, abyste příště, až bych udělal takhle, aby jsme tam měli zrcátka, pouze. Už já nikam jinam bych se nemusel koukat. Tak. Zatočíme, komuny parížský, máme to, zapnul tam tu zastávku. Protože jak, už to je v tom Berlíně se cítil, kam už jsem se dal víc aut. Už mě to nebavilo, s těma málo auty, takže tady potkáme čím dál více. Ale zase nesmíme to přehnat, protože FPSka je docela drsná věc, nebo vystavce nesmí. Tak. My jedeme určitě rovně. Já už si to tady pamatuju, že my za chvilku budeme snad končit. No, ještě trošinka jízdy tady je, ale máme před sebou nějakých 5-6 zastávek. Tak. Aký velký pokles těch FPS. Trošku sám rozskákal. Mě by zajímalo teda, jestli vůbec ještě někoho vezeme. Vypadá to, že ne.
Ani nikoho na stupát nevidím, tak to rovnou můžeme věc. Tak. Příště do Třeboáru, se to přepneme. Tak. No, já mám to pás, to je docela hrůza. Docela hrůza, těch jenom se pás, ale já to je tím, jak jsme v centru. Já to docela nesnáším, já musím ho trošku přibrzdit. Máme 40 navíc, já jdu 50 a docela rychle to snížu. Tak já to nechám na volnoběh. A jsem připravený, kdy nám tady skočil nějaký dítě do cesty zabrzdit. Ale jak říkám, myslím si, že by to nedopadlo dobře pro to dítě. Skočit tady tomu obrově to. On to jako nemusí být dítě žádný, to může být skvěle rozpělák, bude přecházet celnici a ho stejně polezím. Jak říkám, to bychom se sešrotili, takže... A jak má prostě já tu prudkou brzdu, tak on i ten autobus sám vypne motor. Dá to skapat do mrtě. Je to. A bude tady nastupovat na velice věru. Tak on nám zastaví sám. A vypadá to, že tady nikdo nechce to. Že malodec. Tak to hodíme úplně tady do tohohle pruhu, že na křižovatce pojedeme rovně. Ba, aha, no tak. No vidíte. Já jsem zapomněl to. Jsem zapomněl před, já jsem tady, co to mám. Já jsem zapomněl ještě jednu zastávku. To mi úplně vynechal. A ještě mi. Tak ba, nikoho vezem, ani nevím. Tak, zastavíme. Dobrá, i přejdeme takhle přes dva pruhy. Abychom to udělali prostředního. Tak. Co tady? Trošku oddálně. Vidíme je před sebou. Stáněcký. To ani nemůže to snižování tady funguje. A je to věc, co podle mě hodně propracovat. Ale kam se cpáš? Už takhle dopředu, jo. Ak si jo, na rally. Tak, a co ty? No, takhle ty. Ty se vzdáváš hodně rychle. A já jsem mluvím, já musel jít. Rally si s ní dávat nebudu. Ale docela pěkně to chytlo. Háňacky. Nikdo tady není. Tady je pro nás. Tady jsem si musel stát sám. Tak. Stočno. Udělám zavkat plác matky Terasí. A neboj se, pojď sem, já ti hlavu neutrhnu. A se docela bojím, že tady to. Tebe bojí nás. Ale tě odcvično. To už znám. Ale já jdu. Ty pojď taky, a neboj se mě. Tak. Máme doleva. Tak, vypadá to docela dobře. Ta délka nám trošku lítá ze strany na stranu, no. To je nic, tady to nevím teda. Co mezi tady to auto máme dát. Ale když je někdo chce nastupat, tak můžeme si jet. Oprojenem, no, říkám. Budem se zbytečně zdržovat. Už máme za chvilku být na tý na koneční. A ještě tady máme Emily Platter. A ty bys nám to zase měl začít skákat, no. Už nám to zase skákalo, padělka s tebou začala házet, jako vždycky. A. Máme přechod, tak trošku zpomalíme.
kdyby vlastně nešel, tak stejná krása tiché, ty přechody, co já mám rád, nevíte, někdy kdo vám tam běhne. Tak. Máme takovýhle ty, se teda můžou pochlubit těmi svými ulicemi, jakože tam mají tohle, to je docela hrůza. Zastavíme. Nikdo tu není. Můžeme teda jet. Máme tamhle tu zastávku. Můžeme takhle budeme odbočovat, tak vyhodíme tady blinkera. Páže někdo nehrá. Je taky ne. To. To musím teda hodit tady do téhle pruhu. Jak to nebo poštíme tamhle vzadu do trávu. Tak, příště je stavka Antos věčno. Mají i Lidl dokonce. No. Konce zvědavé. Tak, stočná Štětínská. Máme tu zastávku, tu Antosie věčnou. A něco by jakoby vlastně akvála výstupů. Tady všichni lidi vystupujou. Musíme teda otevřít všechny dveře. Nikoho tu nemáme. Zavřený. Tak. Jdem vlastně. Tak a tady se dáváme vlastně už na stočnu s Štětínskou. Trošku načítá. Tak. Tady. To nám dá pro nás, jak to máme vytočit, bohulám. No. Vidíš, dá se to. No, škoda by to taky dal. Ale tady to už moc nehledí. No. No. No tady už nám manhul nadskočil. Zastavím radši někde tady toho manhula. Tak, jo, takhle. Doufám, že moc nevadí. Super. Prdelka. Ani moc nevadí. Super. Tak. To si myslím, že z dnešního dílu asi to všechno bylo vlastně z dnešního videjka. A těším se na vás zase někdy, takže zatím ahoj.